Čau, vítám u druhého tutoriálu, takže asi takhle nějak objevíte spawner a teďka si ukážeme, jak si z toho můžete udělat XP farmu, takže já se přihlásím, až to tady budu mít vykopaný a připravený. Je to asi úplně nejprimitivnější a nejméně efektivní farma, ale zase se dá udělat hrozně rychle, takže čau. Uzdar lidi, takže mám to vykopaný, je to 8 dlouhý. Teda 8 dlouhý, 8 cm dlouhý, 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže 6 dolů. A sem dáte škat, sem dáte škat, feed, vám, že to je feed. Tady to nejde, sakra. Semka dáte jeden kbelík, pak sem, pak sem. Vykopete tady. Raz, dva, tři, čtyři, dva to musí být. Tak. No, i když možná, že jsem to zatím neměl tam dávat tu vodu, ale to nevadí. Za chvilku s tím tady stejně přestaneme pracovat. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože se tady něco přestavuje. Je to hrozný. Jo, aha, akorát jsem si vzal nějak málo těch plotů. Kde pak jsou? Vezmem tyhle. Jsou stejně hezčí. Nejsou tam ty, takže vezmem tyhle. Tak. Jo, oni jsou jinakší, jo? Aha. Výborně. Výborně si to zničil, výborně. Tady nad sebou si to odkopněte o jedno. Tak, pak tady ještě, tak. Tak, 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 to stačí. A dejte ještě nahoru ty ploty. Jo. No a teďkon oni vlastně spadnou dolů, pojedou sem a tady už je zabijete a semka si dejte, když to je sparma na ty na kostlivce, tak semka si dejte bloky, protože oni jak sem připlavou, tak by po vás tady jinak dole mohli střílet, ale to platí jenom kostlivců. No a teď jak dál si to vylepšit, takže semka třeba, oh my god, semka, byste si to mohli dát a sem třeba začít kopat. Tak, normálně si semka dejte takhle ty ploty. Aha, ale já si myslím, že tady nic moc asi nevidíte. Teďka už by to snad mělo být dobrý. A semka normálně vylezte po těch plůtkách a třeba počkat, kam teďka musíme. Jo, jasně, takže si to vykopeme ještě sem. Semka si dáme torčku. No. Třeba sem a tady držíme shift. Kopeme. Tak, dobrý. No a hlína, Tak, teďka jsme se prokopali špatně. Takže to tady normálně zaděláme. Ale to nevadí, půjdeme tady dál. Vrně možná akorát jsem se tam koukal, že bychom možná mohli jít třeba i o dvě dolů. A řekl bych, že by to mohlo. Ou, tady je ty hlíny, to je hrozný. Tak, a řekl bych, že tady bychom mohli i někde těsně vedle toho, no, krásně, krásně. Tak, jsme tady. Odkopnete ty torčky a naše geniální extra super nevýkonná farma bude hotová, takže na to už si akorát vypnem game mod. Doufám, že nerozbiju ten spawner, takže na to si dám bacha. To by byl fail. Teďka, a ty torčky jinak, no možná, že i když mohl bych to ukázat bez toho, bez game modu. Akorát teďka se bojím, že jak jsem odkopnul ty torčky na tom. No, ukážeme si to bez game modu, že ono to jde i bez toho. Tak, když máte nějaký bloky. Takže tady. Pak
klesám. Parkour skill, jej. Tohle. Pak tohle. Pak tohle. Tady to už možná, že by se i dalo udělat takhle ze spoda. No ne, tak. Pak tohle, no a tam nahoru byste si normálně zase vylezli po tom žebříku a odkopli byste si to. Odkopli byste si to už jenom tady. No a teďka už se chtěl spavnout, on už se dokonce spavnul, ale protože tady byla ta plošina, tak já spadnul dolů. No a teďka teda půjdem dolů a ukážem si, jak je tady ta farma efektivní nebo neefektivní. Jo, tady bych si to mohl možná trochu osvětlit. Tady, tady, tady. A ještě bych radil, ono, to asi není nic moc zase až tak, počka, není to ta trapdoor, že jo, jo, to víš, že. Tak a tady bych si třeba jenom udělal nějaký sklad na ty věci, co z nich bude padat. No a tady už si jenom vypnete game mod a už normálně do nich to rasujete, akorát ne krumpáčem. Můžou se trefit, ale ono většinou je to teď jenom z toho, že jsou takhle z boku, takže. Jinak je to, že kdybyste si se skočili dolů, tak se určitě trefí častěji. Teďka mě to málem zabilovalo, protože nemám žádný brnění a tak. A žádný meč. No a to by mohlo být pro tady ten díl všechno. Doufám, že se vám to líbilo, tady ta jednoduchá verze té. Té XP farmy. No a kdybyste chtěli ještě nějakou složitější nebo tak, tak si napište dolů do komentářů, kdybyste chtěli třeba s něčím poradit. U tady ty extra těžké věci, kdybyste něco nechápali, tak vám rád pomůžu. No a u dalšího dílu buď tady z těch návodů, anebo z něčeho jiného se vám budu těšit. Tak čau, jo. A ještě jedna věc, těšte se, že zítra nebo pozítří vyjde jedno videjko docela zajímavý, pro vás i podstatný, když hrajete na servery, takže čau. Zlatej. Čus.